Dneska máme teda středu, ale upřímně jsem dneska ani neplánovala nějak natáčet, protože jsem si pro vás na vlogmas číslo 16 připravila trošku jináčí video. Je takový tematičtější k Vánocům. To vlastně uvidíte tady před tímhle, takže to tady nemusím ani moc vykecávat. Ale byli jsme s mamkou dneska rychle v XXX Lutz a i když jsem to ani neplánovala, tak to tady musím držet takhle. Tak jsem si tam koupila pár vánočních ještě dekorací, protože myslím si, že od 14. do 20. 12. tam mají na veškerou vánoční dekoraci 50% slevu a myslím si, že se to vyplatí, protože jsem si tam třeba ještě dokupovala teď nějaký baňky na stromeček, které jsou zase skleněné a jsou i z české výroby, takže teoreticky takhle krásně můžeme i podpořit naše výrobce baněk. Podle mě teď, abych nekecala, ale myslím, že jsou z Jablonce. A pak teuši. A pak jsem si tam koupila ještě jednu vánoční dekoraci, ale musím si vás někam dát, abych vám to ukázala. A tady ten bůh mi to tady chce sníst. Teuši, v klidu. Takže počkejte. A pořídila jsem si tady tyhle nádherné baňky. Doufám, že to vidíte. Jsou takový úplně taková barva šampaň, přesně jaký máme už. Já musím vypnout tu televizi, protože, Tejuši, opovaž se. To bych tě normálně zavřela někam. Tady tyhle nádherné baňky, koukejte na to. Tady jsem si koupila takový šampaň s takovou bílou. Tejušku. Já tě zavřu, ale. Já tě někam zavřu. Takovouhle. Ta je úplně nádherná. Ty jsem si teda koupila tři, ty jsou větší. To vůbec se nechce zavostřit. Jo, tady takhle s těma třpitkama. To je úplně nádherný. A pak jsem si koupila, to tam měly poslední dvě. Tady ty kapičky, no tak ty jsou úplně taky třpitkatý, takže takovou jak kdyby menší kolekci. A jako druhou a poslední věc jsem si koupila tady tenhle vánoční stromeček svítící. Takže byl teda poslední, co jsem brala já, ale je právě takový jako dřevěný a má takhle ty svítící baničky. Takže si myslím, že bude krásný, pokud mi ho teda Teušek nebude kousat, viď? Ale já jsem si říkala, že ho dám do ložnice, protože tam nic nemáme, takže ho dám jako do ložnice za okno a je takhle na baterky, ale je naprosto kouzelný. A měli tam ještě když tak hvězdu, kdyby se vám nelíbil ten stromek. Takže já si jdu dát do toho baterky rovnou a ukážu vám, kam si to budu dát, co bývá v ložnici. No, tak já už urvala ten vypínáček. Jak tata říká, někdy to musí jít na sílu. Budeme to ignorovat, tady ten náš bordel, co tu teď momentálně máme. Jo, já jsem se ho chtěla dát takhle, ale možná teď ho otočím, aby byl vidět jakože ven. Takže takhle pěkně to svítí. Tady z toho mám teda radost, ten je fakt úžasný, jako za 275 korun. Takhle krásný stromek si myslím, že nikde nekoupíte. A hlavně to je věc, která vám zase vydrží x let. Takže paráda. Thank you.
Pro dnešek by to bylo asi všechno. Já asi dneska nic zajímavějšího dělat nebudu, ještě potřebuji se stříhat to video, co uvidíte zítra. A teď ještě jsem stříhala to video, co uvidíte 2 dny zpátky, protože jsem včera potom, co jsem dělala to cukroví a nepovedlo se mi to, tak už jsem na to neměla náladu, takže teď ho rychle nahrávám a myslím, že tak za 3/4 hodinky by měl být asi skladem, by měl být online, takže se uvidíme když tak zítra, pokud bude něco zajímavějšího. A určitě běžte do toho XXX Lutz, jo? Protože to je fakt nádherný a prostě ty ozdoby vám vydrží 1 000 000 let, pokud je samozřejmě nerozbijete. Přeju vám krásnou středu. Já jsem akorát teď dorazila domů z práce. Doufám, že nejsem úplně nějak šíleně přesvícena, ale... A highlight mého dnešního dne bude poklidit v kuchyni. A akorát jsem si teď udělala kafe do hrničku od Mikyho, protože všechny moje hezké hrnečky oblíbené jsou momentálně v myčce, kterou musím zapnout, protože jsem na to ráno zapomněla. A ještě se chystáme s Teušem teď ke kamarádce, protože tam má taky štěně, nebo taky, tam má štěně Charlieho s krátkosrstou kolí a dlouho se kluci neviděli, tak tam za nima za chvilku jdu na chvilku, aby si pohráli spolu a tak jako navzájem se unavili. No. Zpátky a já jsem se pustila akorát do takového pidi uklidu, nebo tak jako. A akorát se teď vařím veču a budu dělat... Já dneska nemůžu mluvit. Akorát se chystám dělat veču, no spíš pro mě oběd a pro naše, a taky oběd zítra do práce, protože Honza není doma, je s klukama na večer, takže ten nebude určitě večeřet. A po dlouhé době budu dělat šťouchaný brambory, tak už se na ně těším. Vždycky jsem milovala šťouchaný brambory od babičky. Takže ty budu dělat a budu to dělat společně. Mám tu zbytek nějakého krutího masa, tak ty udělám asi na kostičky. Nějak to tak jako splácám. Mám tu cibuli červenou, mám tu červenou karipastu a mám tu kokosové mlíko. Tak z toho udělám asi nějakou čmajdu. Ještě možná do toho dám koření tikka masala indický, takže to bude takový jako krutí po indicku. Vařím z čeho, co je doma, no, tak je to taková menší improvizace. We'll be right back.
Jedu střílet akorát tenhle vlog, tak jsem se s váma chtěla tady takhle rozloučit. Mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a uvidíme se zase zítra.